kdyby náhodou narazil. To si nevěděl vůbec. A nejhůř asi na tom ten Jirka, ten, co vypadá tak jako holka. Ten, jo. Ten má... Down? Syndrom. No. A to je co? No to poznáš už podle obličeje, že jsou takový jiný a oni jsou většinou zakrslí, takový dá se říct a tlustý. A to on má 50 kilo. Chůze to je obtíž, máme ho tam vozejček a už mu je malej. Normálně na tohle. Tohle ho vozí. A tomu je malý. A teď jsem, že on jakoby teď chodí. Jako udělá pár kroků, že prostě zvedne, tak jako udělá. Vždycky zvedne nohu, jo, tak a ty tak jako udělá. Já to potřeba. A pak se tady vlastně otočí. Jako vlastně 3 chvilky, vlastně 10. Ale takhle on jakoby jí. My ho krmíme, protože on se nejí. Pak mi se hrála vůbec na trpě. Seru na to. To je celý ty.